Voda, kterou jsme se rozhodli otestovat v Libereckém kraji, pochází z přírodních studánek, které zcela přirozeně již tisíce let příští z podzemních jezer na povrch naší země a dávají tak život rostlinám, živočichům i nám lidem. Je tedy naší povinností společnými silami se pokusit vyčistit oblohu, tak aby zachovala čistou i naší půdu. Výsledkem pak bude, že i voda zůstane čistá, blahodárná, bude nadále proudit ze země v takové množství, že nebude nutné hledat pomyslný kohoutek, abychom ji vypnuli v obavě její nedostatečnosti. Měla tendenci zavřít kohoutek. No.